Nazdárek, dneska přišel čas, abych vám ukázal svoji noru. Tak, jdeme na to. Tak, vítám vás tady u sebe v noře. Jsem tady asi měsíc, ale nemohl jsem tohle video natočit, protože prostě strašně dlouho trvá, než některé věci dojdou, vzhledem k tomu, že je covid. Takže na některé věci jsem prostě čekal 3-4 týdny. Bylo to brutál to tady celý zařídit, protože tady skoro nic nebylo. Ale až na jednu věc, je to tady téměř hotový. Takže první věc, která mě úplně jako šokovala, když jsem sem přišel, je, že ten člověk, který tady přede mnou byl, tak měl velmi podobný příjmení jako já a nechali mi tady tohle. Takže tohle je můj nejlepší kámoš Lišák. Takže tohle je můj nejlepší kámoš Lišák. Já jsem nevěřil, když jsem sem přišel. Oni, nevadí, když ti to tady necháme, říkám, tohle je nejlepší věc, takže ten je tady už díl než já, kdo mi to tady celý připravil. Víceméně tohle je taková předsínka, kde prostě jsou nějaký boty. To ještě mám strašně moc bot, který potřebuji protřídit, takže částečně se toho budu nějak zbavovat. Tady je taková základní šatna. Takže tohle je taková předsínka a potom se vlastně přesuneme do této části, jaká chodba by se tomu dalo říct. Tohle celé je poměrně nedávno zrekonstruovaný. Já si myslím, že tady předtím byly kanceláře, protože jsme vlastně na Praze 1. Uvidíte sami, schválně. Zajímalo by mě něco, co se o tom si budete myslet, protože je to taky hodně studiový byt, což byl jeden z hlavních důvodů, proč jsem to vzal. Nicméně, tohle to všechno, nebo skoro všechno, jsou úložní prostory, což je naprostá bomba, protože ten byt má, myslím, necelých 60 metrů čtvereční, ale je to jeden velký prostor, což brzo uvidíte. A tyhle ty skříně, prostě to je neskutečná vychytávka. Kam šáhnete, tam je vlastně úložný prostor. Tady jsou nějaké věci. Tady potom je kuchyně. Ale než to vám ukážu, tak vám ještě ukážu jednu věc. A to je koupelna, která je podle mě taková nejvíc fancy věc asi na tomhletom bytě, protože je celá z mramoru. Jakože z pravýho mramoru, protože jak je to stará zástavba, tak oni, když to rekonstruovali, tak vlastně chtěli to zachovat co nejvíc autentický. A tak pojďte dál, je to trochu brže. A tak celá koupelna je vlastně... Tak celá koupelna je mramorová, to znamená celý to obložení. Potom jsou tady otevíratelný takhle zrcadla, záchod, klasika, to je asi všechno. Pochopitelně ručníky, jedině Jim Beam z mikrovlákna, který mi tady vybavil půlku bytu. Takže... Tak, tohle to byla koupelna. Když budeme pokračovat dál, tak vlastně tady máme ledničku, to je poměrně malá, a tady máme pračku se sušičkou. Si tam jí pro ty boty. To je jedna, nech to tam. Pračku se sušičkou vlastně v jednom. To využití toho prostoru je tady úplně geniální. Dále tady máme mikrovlnku, a myčku a taky základní věci, prostě nože a tak dále, co najdete doma v kuchyni, troubu. Tyhle ty dva vařiče, to je docela nešikovný, jak jsou blízko u sebe, protože se těžko dělají dvě věci zároveň. A pak tady mám nějaký kitky, jsem z toho řasokoule od kámoše, bomba, díky moc. Vůbec nevím, k čemu to je, prostě tady jsou i tři řasokoule. Díky moc, Vojto. Takže. Pak tady máme toaster, kávovar, to je můj asi nejoblíbenější spotřebič, který používám dost často, protože miluji kafe. A tenhle ten je novej, s čím vlastně přišlo Nespresso. Tohle není spolupráce, normálně jsem si ho koupil. Je na takový chytrý kapsle, kde vlastně si to kafe naskenuje, to dáte sem, naskenuje si to čárovej kód a podle toho vlastně pozná, co to je za kafe, jak ho má udělat, kolik vody a tak dále. Takže, to je všechno ke kuchyni. Pomaličku se můžeme přesunout tady na moje pracovní místo, kde vlastně tady jsou nějaký poličky, které ještě nemají tak úplně využití. Zatím tady tohle. To je asi všechno, víc se k tomu vyjadřovat zatím nebudu. Nemám na to nervy. Neměl jsem tady žádný audiosystém, takže vlastně od Niceboye tady mám tenhle ten 200W reprák, který umí tričky, o kterých jsem vůbec netušil. Ale za prvý, takhle bliká. Když je tma, tak to prostě fakt osvětlí těma neonama úplně celý byt. A další věc, která mě jako šokovala, když přišel, je, že přišel s tím letím. Takže, jestli nakupujete na Jim Beamu, nezapomeňte využít můj zlovej kód FOX5. A jestli se chcete stavit na karaoke, tak mi hoďte dolů e-mail a já vám pošlu pozvánku. No, takže tohle to prostě... Přišla s tím, ale ten reprák je super. Je to vlastně jediný audio, zatím se tady takhle mám. A tady je pracovna. Tady vlastně mám úplně basic židly.
Stůl tady už byl, to je vlastně jedna z věcí, která tady byla. Takže každý ráno tady k tomu zasednu, tady dělám klienty. Chtěl jsem stříhám videa, ale ty už nestříhám, díky bohu. Ale e-maily, prostě klasický takový pracovní věci. Tady mikrofon, když natáčíme. A to je víceméně asi k této pracovní části všechno. Je to super, konečně mám pracovnu. Tybe. Já jsem vždycky dělal někde prostě u stolu v kuchyni, nebo prostě kde se dalo. A mít pracovnu je úplně pro psychiku strašná úleva, protože vlastně mám nějaký místo, kde můžu pracovat. A pak všechnu práci dělám tady. To znamená, že netahám si ji vlastně do obýváku, netahám si ji do kuchyně, když to je všechno celý jeden velký prostor, co uvidíte, ale prostě přijdu, zasednu a všechno udělám tady a když zastrčím židle, tak mám prostě konec. Což jako může se zdát hrozně jako banalita, ale pro nějakou psychickou pohodu je to strašně velká věc. Takže dneska je sobota, takže tady to skončíme. Zastrčíme židle, budeme pokračovat dál. Tady zase nějaký kytky. Tady, vlastně tohle přišlo včera, tady jsem to na poslední chvíli hrotil, protože to má asi 400 kg. Kuchyňský stůl, židle, koberec, tady není k tomu moc co říct. Jak vidíte, je to vlastně jeden obrovský prostor, protože většinou, když máte byty kolem 60 metrů čtverečních, tak je to 2 kkáčko. Ale tohle je prostě jeden velký prostor, což je super pro mě, protože mám to rád, tak je to provzdušněný. A zároveň na natáčení je to prostě úplná bomba. Takže tohle je kuchyň. Když se přesuneme dál, tak vlastně tady máme obývací část. Tenhle gauč ten tady už byl, takže vlastně nový je tady jenom tenhle ten stoleček. Tady nějaký světla, když natáčíme zrovna. Co nám tady chybí, je televize, která, plánuju, bude tady na zdi. Už jsem měl nějaký vybraný, nebo jakhle plácnu tam. Měl jsem nějaký vybraný, ale protože jsem strašný židák, tak čekám na Black Friday, který bude asi za 14 dnů. Tak doufám, že chytnu nějakou ve slevičce, abych ušetřil, viď? Takže vlastně ta bude tady, to je taková poslední věc, která mi tady chybí. Protože nejsem zrovna velký fanoušek úklidu, tak vlastně tady mám Charlese. Charles mi tady pomáhá vlastně od minulého týdne a nemůžu se ho vynachválit. Protože vlastně funguje, já vám to ukážu, funguje takhle na aplikaci, kde vlastně si to otevřu a řeknu Charlesi. A Charles mi řekne, že zahajuje úklid. A má to vlastně tady naskenovaný a kromě toho, že vysává a zametá, tak ho v Niceboy borci naučili i vytírat, takže to jsem ještě neskoušel, ale plánu, protože už to bude potřeba. No takže tohle stačí, tady mu dáme povel a mluví česky, slovensky, to je největší král. Hele Charlesi, běž se nabít. Tomu ver. To je momentálně můj nejlepší kamarád tady, asi, že jsem tady v centru novej. Takže, tohle je k obýváku, potom nějaký tady kytky na okrasu a tak dále. A tady poměrně dost zvláštní věc, podle mě, je to postel. Když se na ní podíváte, tak je trošku jiná než standardní postel. Charlesi, já tady natáčím. Protože je zhruba 5 cm od země. Je to takzvaná japonská postel. A protože je to jeden velký prostor, kde už takhle je docela dost nábytku, tak kdyby prostě tady byla ještě velká, obrovská, mohutná postel, tak by to působilo strašně stísněně. A já jsem tady na začátku měl matraci na zemi. A vlastně spaní na zemi je pro člověka strašně jako přirozená věc, takže se mi fakt jako spalo dobře, říkal jsem si, že tohle nebude úplně špatný nápad, tahle ta matrace vlastně, ta je tady od včera, že to byl takový freestyle ještě do té doby, to je o něco vyšší, takže vlastně ta postel není zas tak vysoká, ale spí se na to fakt skvěle. Tak, tohle je všechno asi k takovým těm očividným věcem a tady jsou ještě nějaký pochopitelně skříně s oblečením, a tak dále. Pak tady máme moji nejoblíbenější skříň, která bohužel teďka není úplně plná, protože čekám na zásoby, ale tady máme Jim Beam skříň a měřič tlaku. Takže tady mám veškeré své suplementy, co teďka dávám nějak. Na jednom místě konečně, nemám to rozházený všude po bytě, což je naprostá paráda. A jedna z věcí, ze které jsem byl docela hotovej v tomhle bytě, tak je
za začátku jsem byl fakt zmatený, jo, protože jsem chtěl otevřít tohle, najednou jsem šel někam jinam a tady je šatna, což je úplná bomba, tady se taky rozsvítit. Je to poměrně malá šatnička, ale mám tady všechny věci, které potřebuju, vlastně prochází to až tam dozadu. A nejčí frajeřina je tohle, hele. Jsme v ložnici. Což je super, já jsem si, ona, jsem si říkal, k čemu to vlastně je. Ale tamhle je koupelna. Tady vlastně se oblečete, tady si můžete, já tady mám špínu a trenky a tak dále, takže vlastně tam se oblečete a tady si nasadíte trenky ještě přes ty kalhoty, to vůbec nedává smysl. Ne, ale je to super, jak je to vlastně průchozí, protože nemusíte furt obíhat tenhle ten blok. Tak, to je asi všechno k týhletý byt tour. Je to poměrně malej byt, na mě působí tak jako hodně studiově. Jeden z důvodů taky, proč jsem to vzal, právě, jsou právě tyhle ty obrovský okna. Měl jsem strach ze dvou věcí. Za prvý, že budou lidi čumět dovnitř, což je pravda, ale když vlastně zatáhneme tuhle tu část, kde vlastně tamhle jsou nějaký kanceláře, tak tady naproti nikdo není. A nebo jsou jako extrémně dobře schovaný ty lidi a jako creepujou tam na mě, protože tam se nikdy nesvítí. Druhá věc, který jsem se bál, je ruch, protože jsme v centru a tamhle je fakt obrovská ulice. A je dost rušná, takže jsem si říkal, že to bude nepříjemný večer přes den, furt cinkání tramvají a miliardy aut a tak dále. Ale díky bohu mám okna právě do té další ulice, takže když to otevřem, tak vlastně můžete slyšet, že je to úplně v pohodě. Je to v klídečku, no. Takže to byly takové moje největší obavy. Zatím na bydlení v centru si docela zvykám. Je nevýhoda parkování, ale já žádný auto momentálně nemám, nebo jako nepotřebuju, takže to je v klidu a parkování se tady dá najít, protože se sem hodím trvalý bydliště, takže vlastně budu moc parkovat na modrejch. A druhá věc, je tady všechno fakt jako na dosah ruky, že prostě vzpomenu si v 10, v 11, že potřebuju něco, jak je tady non-stop všechno otevřený, mám tady nákupák kousek, prostě jsem v centru, takže fitko, všechno je fakt jako do deseti minut. Takže pomalečku se nějak zabydluju, poslední na co čekáme televize, takže to je taková třešnička na dortu, protože tyve, chci si občas o víkendu zahrát PlayStation nebo něco a nemůžu, takže doufám, že na Black Friday chytím nějakou libovku ve slevě. Tohle všechno k dnešnímu videu asi, nevím, co víc bych vám tady ukázal. Dejte vědět, jak se vám byt líbí a my se uvidíme zase příští týden. Tak se mějte, čus. Či co klepeš a kokot? Mami? Jo. Hej, a to čo? To chceš? Libové. Potom moje nejoblíbenější skříň. Voilà. Co jsem to udělal do píči? Pojď ještě jednou. Já jsem chtěl udělat pšt. A pak to pojď ještě jednou. To dáme. Voilà. Úplně geniální. Jako fakt to vymýšlel nějaký člověk, který tuší, co to melu do píči. Ještě jednou. Tady máme ledničku a tady máme vlastně pračku se šušičkou. To vyřešení do píči. Pojďme teda ještě jednou. Co se tady otočil, jak jdeme. Počkej, nech to běžet.